Tesla. Thank you.
Čím jim to je, to chrucení tam? Já to mají, prostě. Ale čím jim to tam je, jako, že se tak ostrutili, jako ty u sobě. Ne, tak možná by si tam prostě nechci dělat štít navzájem, víš co? No ale jako, proč tam jsou ty vole, jako, proč nevodejdou, když už to vypadá, jako dobře, jako. To tam význam. Je to celý průchozí, ty vole. Že se od něj nasrali. Neťoko! No, když jeme nebo tam hledá. Ale měli jsme si vzít věci. No, hele, jak se tam nezbouraj stál. No. Přebíjí na druhou stranu louky. A našel jsem cíga, počíš mu noha, jes? Dělá, odpěl se hraj. Ty vole, ať to kurva někdo zastaví, ty vole, zavolejte prezidentovi, ty vole. Vlastně dlouho už, ty vole, ty vole. No jasně, když to je válka, ty vole, kolik toho šlo, ve 4? Nebo se začne šikovat? Oba ne? Thank you.
ty vole, prd. A začíná. Ať prší, ať prší, ať prší. To máš pičo, vole, víš, co to máš, kurva? Pičo, vole, ohrožení na zdraví, vole. Ohrožení na zdraví. Na to, aj mi je tak, he. Ty přijde. Zarekni se. Protože to je poprvé, protože je to takový bohu. Ale to je zákon. Až nebyl u toho zákon. To je prostě bavíme se o zásahu do první policie tady, nebo se bavíme o zásahu těch policajtů nahoře, který... Rozvíte zbytečný teorie s plnou, protože já vím akorát, že mám řídit tady dopravu. Jasně, já se vlastně ptám, jestli velitel toho zásahu, na kterýho mě odkazujete, je velitel zásahu do první policie, nebo velitel komplexně, jak si tady policejní složek pokud. Takže by nám jo, jako já bohužel řízení jako... Řízení je sporu, je na úkoly sporu,
řídím opravdu tady, zbytek, nevím. Někdo vám velí, ale ne. Když nám naukovali na sboru, tak proto vás odkazuju do sboru. Veškeré informace já mám z sboru, řídím tady dopravu, a další věci si nevím. Vy nám jste, pane... A obvodní oddělení, který by to s vámi přišlo. Ty vole, nádhera, nádhera, co zleží, skvělý. No. Tyjo, já nevím, ale jako prostě tady, my jsme pod, přímo pod tou dálnicí, v podstatě. Ale z téhle strany ne, z naší strany ne, možná z druhé strany. No, ale ty jsou daleko. Jsou aparátů. Ty vole, policejní stany jsou daleko. No, daleko, jako prostě třeba 3 kilometry, 2 kilometry, pěšky. Se přes celou tu louku, až k tomu, vlastně ty vole, jako, jak je most přes dálnici. Jo, dobře no, tak dojdi k těm rozpadlým systémům, tam se sejdem. No, my tam půjdeme. Dobře, Petrem, tak jo. Týpek, ten jsem teď zatím. Jako jede autem se podíval. Vlastně jdeme se u systému. Ano, ukážu vám, jsem tam. Kdy policie začala dělat ten zásah, tak No, budu na auto. Hasiče. Nebo někoho. Hasiči už tam byli. Myslím, že ne. Bum bum. Dejme se u busíku zrušené. Takže